Kámo. Kámo. Ty natáčíš? Hej, Zuzko, vypni to, koukej. Natáčíš? Fuj. Nedávej si tu práci. Jak ty se... No comment. Já spala s mámou. To je moje maminka. Ahoj, mami. Ahoj, Mami. Ano? Mám velký prsa. Ne. Zakaj to. Mami, máš chlupatou pindu. Ne. A holíš si ji každý den. Ne. Cože? Takže ji máš chlupatou. Jsi pípa. No komentář ti to vypni, protože to nevidět všude, kámo. Kámo, když se mi tam jde vidět prdev, tak tě zapiju. Zapiju tě do hlavy. Kámo, ty mě fakt natáčíš. Jak mi nenatáčí hlavně kozy. Pak zabiju. Mami. Co je?